Světlana je vizážistka nové doby. Má v sobě zvláštní dar, kterým je schopná v lidech probudit jejich vlastní potenciál, zlepšit ho, vybrousit ho jako diamant a poté vyslat člověka na cestu. Jak dlouho děláš vlastně tady tuto práci už? No, děvče zlatý, to už by se nemělo říkat nahlas, říkal můj druhý choď, abych to už neříkala nahlas, že to číslo už je jako hodně vysoké. Začínala jsem někdy v 17 letech a je mi letos 53, tak spočítáš to rychle? No, ne. No, je to hodně přes 30 let. Ale ze začátku to byl jenom koníček. Jsem do toho mluvila kamarádkám, jak jsou upravené a tak. A až mi jedna řekla, jako, že když jsem tak chytrá, tak ať ji namaluju a už to běželo. Ale dlouho jsem to dělala opravdu jenom jako koníčka při práci, jinak jsem ekonom vystudovaný. A 20 let jsem byla v kanceláři na kontrole kvality ve farmaceutické firmě, takže to s vizážistikou toho moc společného nemělo. Teď mi přišla taková jasná vize, že asi harmonizování, asi ten správný výraz, že mě asi nejvíc bavilo uvádět věci do harmonie, do souladu, prostě harmonizovat. Když saješ tváře, dáme to tam ten postup, tak toto je ten úhel nad tu jamku, kam přijde tvářenka, šikmo směrem dolů a zpátky. Nesmí už přijít na tuhle plochu, protože by se zavřelo oko, bylo by menší. Nesmí přijít níž, než je úroveň chřípí nosu, už můžeš povolit, a kolmice z duhovky. My ženy máme sebevědomí dost často postavené také na tom, jak vypadáme. A nevěřili byste, jakou sílu má třeba jenom to, když vám vizážistka kvalitně vytrhá obočí a tím úplně plně změní váš pohled. Když jsem se podívala poprvé do toho zrcadla, které mi Světlana přinesla až na závěr líčení, byla jsem trošku šokovaná, a což mi Světlana hned řekla, že to mají všechny klientky, ale já jsem byla překvapená především tím silným pohledem šelmy, který vytvořila velice jednoduchým líčením. A když jsem se podívala do hlouby svých očí, uviděla jsem tam ano, tu pravou ženu, kterou jsem opravdu já, a nepotlačenou, nespoutanou, silnou, vášnivou. A obráží se tvoje práce na konkrétních případech, že se těm lidem změní život po té, co jim uděláš jejich proměnu? Ano, a je to někdy velmi radostná záležitost, někdy je to až na slzy, teda když člověk čte ty e-maily a ty reakce těch lidí, co se jim třeba stalo v životě po takzvané proměně. Já to dávám speciálně do úvozovek, protože u mě to není klasická proměna, ale tam jde spíš o to, o čem potom spolu mluvíme a co se tam třeba odblokuje, a co se potom v tom životě následně začne měnit. A někdy jsou to skutečně velmi zajímavé životní příběhy. Já potřebuji vědět, co se stalo s obličejem. Ještě jednou. Jestli je ta barva obličeje svěží, nebo ne, nebo kde je svěžejší? Tohle je svěžejší. Jednoznačně. Protože tady přesně není žádný kontrast, splyneš s tou barvou úplně, jak ztracená. Ty se ztratíš. To jsou ty tvoje světlé odstíny barev. I když jsem se zpočátku trošku bránila jejím radám o silných barvách a o takových těch věcech, po týdnu jsem zjistila, že je to přesně ono, že se přesně trefila. A bylo to až zázračné, jak přesně mi řekla, v čem mám problém, že sice chci být vidět, ale není to vidět. Cítíš se takovým kanálem, který vlastně pomáhá k tomu, abych se k těm lidem dostali ty informace, které mají v tu chvíli právě přijít? Cítíš někdy na sobě tady ten průchod, ty informační toku? Ano, přesně. Někdy se mi stává, že odpovídám na něco, na co neznám odpověď, a přesto odpovídám. A dívám se na to jako ten pozorovatel, který ví, že tu odpověď nezná, ale přesto ji říká. Tak to je asi ten kanál, to je to napojení té intuice na ten zdroj, ze kterého potom všechny ty informace přicházejí. Je to průtok. Tak, je to průtokáč, takzvaný průtokáč. Jaký klienti k tobě chodí? Co od tebe očekávají? Úplně ze všeho mám nejradši, když chodí ty, co neočekávají vůbec nic, to je to nejzábavnější, ale pokud je tam nějaké očekávání, tak většinou nemusí být úplně naplněno, protože jak jsem říkala, tak nejsem klasická vizážistka, ale o to zajímavější je potom to překvapení, co z toho vzejde.
Chodí k tobě muži nebo i ženy, nebo jak to je, ženy muži? Jsou zatím ženy, ale i muži se už hodně otvírají. Velmi rádi se mnou chodí třeba nakupovat oblečení, že změna šatníku také patří do celkového vzhledu. A jakmile vyměníme ty staré kousky za nové, a není to jenom o té materii, je to opravdu o tom najít ten styl svůj, najít sám sebe přes to oblečení, přes vzhled, přes účes. To už je podružné, jako jak se k němu dostaneme, ale důležité je prostě najít sám sebe v tom. Takže muži chodí a, jak jsem říkala, mají rádi to nakupování, protože jsem velmi rychlá u toho a zbytečně se tím nemusí zdržovat, že málo který muž miluje nakupování. Ale ty spolupracuješ také s kadeřnicí. Má i to ostříhání nějaký duchovní podtext pro tebe? Velmi silný. K tomu by taky přišla jako velmi zajímavá vize. A to ta, že účes vlastně symbolizuje život jako takový. Že přesně prostě, jak se člověk češe, jaký účes nosí, tak to přesně odpovídá stylu života, jaký vede. Buď může být rozevlátý, nebo může být sešněrovaný, upnutý, stažený. Takže všechna ta symbolika toho účesu je naprosto úžasná. A třeba takové ostříhání vlasů, to je velká magie, protože jakmile se střihne do vlasů, tak se ustřihává minulost. Je to takový klasický příklad, když se žena třeba rozvádí nebo rozchází, tak první kam jde je většinou kadeřnice a nechá si ostříhnout vlasy nebo změnit barvu. Světlanko, ty děláš taky semináře, jak jsem zjistila, na jaký téma ty semináře většinou bývají? Nejčastěji symbolika vzhledu, já jsem si to teda tak nazvala, ta symbolika vzhledu, aneb co svým vzhledem sdělujeme světu a proč. Protože to málo kdo z nás ví, co ho vede k tomu, proč si třeba obléká zrovna tuhle barvu, nebo tenhle střih oblečení, nebo proč se líčí, jak se líčí, nebo volí takové a takové doplňky. A z toho ze všeho se dá krásně vyčíst ten symbol zástupný, jako co nás k tomu vede a jak to ostatní načítají, ten náš vzhled, co si o nás přečtou. Je to taková trošku součást změny nonverbální komunikace? Určitě, určitě. Všechno je komunikace v podstatě, i když nemluvíme, jenom to, jak vypadáme, jak chodíme, jak sedíme, tak to už je všechno komunikace. A nenaškodí vědět, proč. A právě třeba přes ten vzhled, když se potom promítají nějaké ty proměny, i včetně toho šatníku, tak je na tom krásně vidět, jak si na tom ty lidé zvědomují ty programy, co je k tomu vede. Proč se třeba zrovna takhle oblékají, nebo proč se zrovna takhle češou. Tak to je takový základ v těch seminářích. A pak samozřejmě profesní image a záměr firmy, která mě pozve, tak záleží na tom, čemu se ta firma věnuje, tak to je i to téma třeba nosné potom toho semináře. A můžeš uvést nějaké příklady třeba těch firm a seminářů, co si třeba objednávají, pokud jsou to třeba bankéři, nebo že chtějí, aby ty zaměstnanci vyjadřovali nějaký téma nebo úroveň? Mm-hmm. Docela mě těší takové semináře, které třeba dostávají zaměstnanci za odměnu, třeba pro kooperativu, školím každý rok, ČSOB, různé prostě banky, instituce, firmy, těch je spousta, a i kosmetické firmy třeba. A to mě právě baví, když ti lidé, i třeba z těch bankovních domů, tam to nebývá tak typické, že by třeba sledovali tu symboliku toho vzhledu, ale když se třeba na tom semináři právě dozví to, jak působí na ty klienty. Protože když oni sami sebe poznají, tak logicky potom dokáží identifikovat i toho klienta. Je pro ně ten klient čitelnější a vědí, jak s ním třeba zacházet. Jo? Já učím rozhodně to, aby vždycky pracovali v souladu se svým svědomím a vycházeli vstříc tomu klientovi jeho potřebám. Je to taková psychologie trhu, by se dalo říct, psychologie kapitalismu trošičku. Taky. Možná i typologie klienta se tomu odborně teda říká, ale já opravdu nemám ráda manipulace, takže já se skutečně učím ty lidi tak, aby pracovali v tom souladu s tím svědomím, aby to tam bylo čisté, aby se vycházelo těm lidem maximálně vstříc. Děláš jakoby duchovní vizážistiku i sama sobě v tom smyslu, že se ti občas začnou líbit nějaké speciální barvy a něco to pro tebe signalizuje, nebo pozoruješ to i na sobě, tady tuhle hloubku? To zcela určitě a to se mi nahrála teda, protože já si pamatuju, že když mi bylo nějakých 20, 25, tak jsem nesnášela fialovou. A fialová je silně duchovní barva, která přesně dělá to napojení nahoru na ten univerzální božský zdroj. A trvalo mi docela dlouhé roky, než jsem ji přišla na chuť a než jsem s ní vůbec začala pracovat.
Já jsem s ní třeba nebyla schopná ani líčit a dneska je fialová jedna ze základních barev a když se dobře všímáme okolí, tak spousta lidí se obléká dnes do fialové barvy, protože se otvírají těm duchovním zdrojům, což je rozkošné, teda tahle doba je nádherná. Má to nějaký smysl i v partnerských vztazích, jako ta vizážistika, že je možné nějak ovlivnit vlastně kvalitu vztahu, třeba i tím, že si člověk uvědomí, jak vypadá, nebo ano, co by mohl změnit? Ano, to zcela určitě, protože to, jak se staráme sami o sebe, tak vždycky vyjadřuje to, v jaké se máme úctě, jaký k sobě máme vztah. A tělo je jenom chrám duše, takže pokud se nestaráme ani o to tělo a o jeho vzhled, nemyslím tím jako proporce, samozřejmě ty do toho taky patří, ale i to, jak ho oblékáme, jak se o sebe staráme, jestli se dokážeme hýčkat, rozmazlovat a hezky upravovat, tak to samozřejmě signalizuje ten náš vnitřní vztah. A takový, jaký máme vztah sami k sobě, tak ho můžeme mít potom k těm ostatním. Jo? Když k sobě nemáme tu úctu, tak těžko můžeme tu úctu dávat někam dál. Takže určitě to má velký vliv i na partnerské vztahy. I neustále zdůrazňuju to, že každá žena by doma měla chodit stejně pěkně upravená, jako když by třeba šla někam na schůzku nebo do divadla nebo do kina, tak doma by to rozhodně neměla podceňovat. Máš nějaké konkrétní případy, kdy jsi zasáhla vlastně tím hezkým způsobem do života nějaké ženě a potom se její vztah zlepšil, anebo že našla třeba včasně po tvém zásahu nového partnera? Taky se přihodila teď v poslední době dokonce dvakrát za sebou a to se mi líbí moc, teda, když to takhle krásně funguje. A bylo to poměrně rychle, jako to bylo snad do 3 dní, byl nový partner. A je to potom radostné to sledovat, jak se to dál vyvíjí. A je vcelku jedno, jak by se to dál vyvíjelo, ale důležité je, že ta žena si tam něco v sobě odblokuje, něco otevře a v podstatě se otevře té možnosti, že by vůbec ten partner mohl přijít, že už je na to připravená, něco si zvědomí, prostě nějaký program a může to fungovat. Ale tak to může fungovat ve všem, třeba i v práci, v získání nové práce nebo v čemkoliv jiném, jenom v tom uvědomění si třeba sama sebe. Mohla by si nám poradit nějaký základní triky, který používáš hned na začátku, když tobě přijde klient? Tak první je to, že si ho tak jako načtu. Mě baví hodně i orientální diagnostika, ale i ta psychologie vzhledu, takže z toho vzhledu se dá přečíst úplně cokoliv. Jak je na tom zdravotně, jak je na tom psychicky, jaké má povahové rysy, co má či nemá rád. I barvy, do kterých se oblékne, tak jasně vypovídají o tom, co zrovna v tom životě prožívá. A já třeba nejsem jako ortodoxně vyznavač barevné typologie, ale má to svoje kouzlo a má to tady svoje místo, protože pokud se nevyladíme v těch barvách, které jsou pro nás přirozené, tak si vlastně škodíme. Jo, můžeme v některých těch barvách vypadat třeba výrazně starší, usedlejší, ztracenější. To si taky zažila, když jsem tě vybírala barvy do šatníku a střihy, že v některých prostě barvách se úplně ztrácíme a v některých kveteme, mládneme, vypadáme naprosto úžasně a dobíjí se nám energie. Taková kombinace, třeba vánoční kombinace, zelená s červenou, to je totální dobíječka energie. Takže pokud by někdo potřeboval dobít baterky, tak rozhodně se oblékne třeba do červené. Červené kalhotky dělají divy. Tak to je docela velká síla, tam je velká energie. Ženy by třeba vůbec neměly nosit černé prádlo, že tam se blokuje zemská energie, přijímání energie. A Světlana právě dokáže vaše tělo obléci a upravit tak, aby skutečně vyjadřovalo to, co je uvnitř. A co muži? Co by si poradila mužům hned jako základní trik? Já bych ani nepoužila to slovo trik, protože trik už by mohl zavánět nějakou manipulací, tak to bych nerada, ale spíš takové to zvědomění a uvědomování si sám sebe, tak z pohledu ženy, tak my ženy určitě uvítáme muže, který bude upravený, bude čistý, bude mít čisté zapilované nechty, čisté ruce, čisté boty, bude příjemně vonět, bude oholený a bude pěkně čistě oblečený. To si myslím, že není žádný velký nárok a pravidelně udržovaný účest, to je prostě základ. No a jaký je tvůj speciální technologický postup na ten vizážing, když tobě ta klientka nebo klient přijde? Ty máš nějaký speciální vyvinutý
techniky. No, on není ani tak jako vyvinutý, jakože přišlo to zase jako inspirace, a je to úplně obráceně, než se to běžně učí, protože běžně se udělá typologie, pak se jde líčit a většinou ta klientka třeba sleduje ten postup toho líčení a u mě to je úplně všechno obráceně, skoro se mi chtělo říct postavené na hlavu a ono to tak asi je, protože u mě je nejdřív důležité si s tou klientkou popovídat, zjistit ten záměr, třeba jak se sama líčí, co má sama nejvíc ráda, co by ode mě vlastně chtěla, ale vtip je v tom, že ona se celou dobu nevidí, to, co s ní já dělám, jenom si spolu u toho vyprávíme, probereme třeba opravdu všechno, vztahy, práci, peníze, životní záměr, životní sny a touhy, cestování, prostě všechno, co zrovna přichází, protože to, co přichází, je to, co máme prostě probrat, to nejsou žádné náhody. A zajímavý právě je ten moment toho překvapení, jo, kdy ona se vidí na začátku, jak vypadala, jak se zná, a pak se vidí až na konci, když já ji upravím a někdy dostane třeba i paruku, protože často chodí se špatnou barvou vlasů. My vlasy si barvíme taky jenom z určitých záměrů, jo, není to jako něco, co bychom nutně potřebovali, ale někdo prostě k odžití nějaké situace tu barvu nutně potřebuje. Třeba agrese znamená červená barva ve vlasech. Neožité dětství je třeba super blondětá barva vlasů. A ona, když se potom vidí v tom závěru, tak někdy je to velmi zajímavé to sledovat, protože se může stát, že ta žena se úplně jako vyděsí, že vidí cizího člověka. A pak je ta otázka, jestli by se jí ta cizí paní líbila, a nebo ne. A většinou je to tak, že cizí paní by se jí líbila, ale ona sama sobě ne, protože se neumí přijmout v té čisté, krásné podobě, kdy třeba i líčení očí jasně otvírá cestu do duše. A ona vidí tu jiskru té duše, kterou třeba předtím vůbec neviděla, že byla třeba schovaná v nějakém stínu, neměla k té duši přístup. Takže to je potom jako velmi zajímavý efekt a teprve na závěr dělám typologii a během té typologie si ta žena na sebe vlastně zvyká. A na závěr už je to takové typické, že třeba na závěr řekne a už se sobě líbím, už jsem krásná. Ale trvá to nějakou tu dobu, než si prostě na sebe zvykne, protože to někdy bývají docela šoky. Pracuješ i s focením. Já jsem si všimla, že tady klienta nafotíš a pošleš potom fotografie. Jaký reakce na to bývají na těch klientek, když se tam vidíš na té fotce? Je to asi to samé, co jsi říkala před chvíli. Ano. Nejsem sice jako profesionál ve focení, ale pořídila jsem zrcadlovku a docela mě to baví. Já fotím instinktivně, nikdy jsem se to neučila. Stejně jako jsem se vlastně neučila vizážistiku, to jsou všechno prostě věci, které sami přišly. Mám na to sice takzvaný papír, ale nejsem nějak extra jako v tom vzdělání kovaná, co se týče vizáže. Jsem spíš takový samostudent a stejně tak je to s focením. A fotím zase instinktivně, fotím velmi ráda, vyhraju si s tím a často se mi stává, že mi třeba ženy říkají, že tak krásné fotky v životě neměly, ale je to opravdu tak, že se to zrovna tak jako povede, jo? Že to tak sedne, že se třeba uvolní nádherně a najdeme ten úhel toho pohledu, který je pro tu ženu nejlichotivější, třeba nejpříjemnější a kde se dokáže tak uvolnit, že skutečně se dostaneme až k té duši. Světlana svým působením je schopná dát jednotlivci sebevědomí. Nevím přesně, jak to dělá, prostě by se dalo říct, že má ten dar, ale je schopná opravdu změnit ženu, která přišla jako hromádka neštěstí a odchází jako nádherná tygřice. Má ten dar, ale ta krása toho daru je právě v tom, že ona nevnucuje ženě věci, které jí nepřísluší, není to liché, není to povrchní, není to prvoplánovité. Její působení je vždy v souladu s duší a s osobností jednotlivce, aby bylo vyneseno na světlo to úplně nejlepší, co v člověku je.